Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u speciálu Studia Lípa Praha Svobodného rádia, který je na téma LGBTI komunita a internacismus. Máme před sebou již třetí díl. A začneme samozřejmě tam, kde jsme minule skončili. Přeji vám příjemný poslech. Vláda Velké Británie vydala první manuál pro školy na boj se šikanou na bázi homofobie v lednu tohoto roku, roku 2008. Podle údajů předcházejícího zkoumání 65% mladých homosexuálů bylo ve školách šikanováno spolužáky a 98% z nich slyšelo homofobní vyjádření ve škole. Kromě toho na základě výše uvedených publikací je třeba poznamenat, že propagandisté LGBT chování, aby zamotali otázku, tak boj s homofobií, v uvozovkách homofobií, zařazují na jeden seznam spolu s bojem proti rasismu a nenávistí na náboženském základě, které skutečně musí být vykořeněny. K tomu navíc v uvozovkách vyspělé země registrují v uvozovkách Mezinárodní den boje s homofobií. Připadá na den 17. května. Datum bylo vybráno na počest toho, že 17. května 1990 byla homosexualita vyřazena z mezinárodní klasifikace chorob. Krok, kterého životní neadekvátnost jsme okomentovali výše. V této souvislosti Wikipedie informuje. V roce 2006 se v Evropském parlamentu uskutečnil seminář na téma Mezinárodního dne boje s homofobií. Na semináři vystoupil Louis George Tin. Předseda Europarlamentu Joseph Borrell udělal vyhlášení o přiznání Mezinárodního dne. A pokračujíc v politice legalizace pohlavních zvráceností, Rada Evropy doporučila všem evropským zemím vyjmout z oficiálního používání slova matka a otec, aby nebyly zdůrazňovány genderové rozdíly, navrhuje se je zaměnit neutrálním označením rodič. V oficiální výzvě ke všem svým 47 účastníkům rada doporučuje používat právě toto slovo kvůli boji s projevy takzvaného sexismu. Jako podnět pro zrušení slov otec a matka posloužila výzva švýcarské poslankyně Doris Stamp. Ta žádala, aby ženy více nezobrazovaly jako pasivní a podřadné bytosti, matky a sexuální objekty. Švýcarsko jako první začalo zavádět tuto novinku. V Bernu z oficiálního používání se už vytratila slova matka a otec, teď nezávisle na pohlaví je nazývají jednoduše rodiči. Dodáme, že iniciativa Rady Evropy, Evropy, slovensky, Evropy, samozřejmě česky, byla vyslechnutá i v náboženských kruzích. Takto episkopální církev Skotska vypracovala novou verzi bohoslužebních textů, kde příhovory k Bohu nepoukazují na jeho pohlavní příslušnost. Z textů vypracovaných církevní liturgickou komisí bylo mimo jiné vyloučeno i slovo lidstvo, mankind, jelikož v anglickém jazyce jedním z významů slova člověk, man, je muž. Kromě toho, jako jedna z variant zakončení církevní bohoslužby místo věty ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, bylo navrženo používat neutrálnější podle názoru duchovních formulku ve jménu Stvořitele, Spasitele i Světitele. Kdy se tyto novinky donesou do Ruské federace, zatím není známo.
Připomeneme, že naše země vstoupila do Rady Evropy 28. února 1996 a 30. března 1998 byla Ruskou federací ratifikovaná Evropská konvence o ochraně práv člověka a základních svobod. Kromě toho připojením se k Radě Evropy Ruská federace ujistila mezinárodní organizaci v tom, že je odhodlaná přivést svou legislativu a politický systém do souladu s evropskými normami. K tomu jenom dodám, že tento materiál je z roku 2012 a toto nebezpečí již bylo zažehnáno, protože letos v referendu Rusko přijalo změny v ústavě, kde je deklarováno, že manželství je svazek mezi mužem a ženou. A z toho také vyplývá, nebo nevím, jestli to tam mají přímo, ale asi ne, že matka je matka a otec je otec. A také je tam zdůrazněn v té ústavě význam rodiny jako takové. Takže tohoto už se Rusko obávat nemusí. Ale v roce 2012 tomu tak ještě zdaleka nebylo. Pokračujeme v čtení. Takže pokud se chceme považovat za část Evropy a civilizovaného světa, tak se musíme co nejdříve vzdát těch nejbližších a nejdražších slov matka a otec a také našeho posvátného pojmu matka vlast. Příslušný památník ve Volgogradu bude třeba odstranit nebo mu vymyslet politicko-korektnější název. S analogickým problémem se setká podle všeho i chrám pařížské Matky Boží ve Francii. Tak ten mezi tím, jak víme, pro jistotu vypálili. Francie už zareagovala na rozhodnutí Rady Evropy. Slova matka a otec bude zakázáno používat v oficiálních dokumentech na celém území Francie. Příčinou zákazu jsou plány povolit sňatky stejných pohlaví. To znamená, že ve vztahu k heterosexuálním i homosexuálním párům se bude používat jen slovo rodiče, informuje Rosbald. Ministr spravedlnosti Francie Christian Taubira v interview pro francouzské katolické noviny La Croix vyjádřil své přesvědčení o tom, že homosexuální páry mohou vytvořit vynikající podmínky pro výchovu dětí, ne horší, než je to u heterosexuálních párů. Podle jeho slov péče o zájmy dětí je pro stát tím hlavním. Takovéto plány už vyzvaly pobouření ze strany katolické církve. Hlava katolické církve ve Francii, kardinál Philippe Barbarin, prohlásil, že je znepokojený tím, že následně za sňatky stejných pohlaví mohou být legalizovány incest a polygamie, které přivedou nebo dovedou, povedou k rozkladu společnosti. Jak bylo oznámeno, v roce 2013 bude představitelům netradiční sexuální orientace dovoleno uzavírat sňatky a osvojovat si děti, prohlásil předtím premiér-ministr Francie Jean-Marc Ayrault. Podle průzkumů veřejného mínění se za legalizaci sobášou, za legalizaci sňatků stejného pohlaví začátkem roku vyjádřilo 63% Francouzů a pro dovolení netradičním rodinám si osvojovat děti 56%. Připomeneme, že v britských oficiálních dokumentech slova muž a žena budou brzy nahrazena neutrálními termíny manželé a partneři. V Ruské federaci také není všechno v pořádku, ačkoliv zatím moc LGBT komunity převážně nemá veřejně deklarovaný charakter. V roce 2011 byl ze státní mediální agentury RIA Novosti nucen odejít politický komentátor Nikolaj Trojický. Ne Trocký, ale Trojický.
Trojcký ve svém blogu zveřejnil poměrně ostré vyjádření s ohledem na gay pochod, který se konal 25. června roku 2011. Trojcký měl možnost přímo na vlastní oči pozorovat eleganci gay ofenzívy, která se intenzivně protlačuje do života i v ruském hlavním městě, píše na kanuně.ru. Rád bych doufal a věřil, že takováto ohavnost v Ruské federaci nikdy nebude, napsal Trojcký. Takovouto svobodu a demokracii v uvozovkách nepotřebuji. Žádná tolerance tu nechybí. Nechtě přemýšlíš nad nějakou mocnou bombou, která by zlikvidovala tolik pederastů. Čestné slovo, pokud by všichni tito zvrácení tvorové zdechli, zem by se stala mnohem čistší. Post Trojckého se hned, ne post, ale post, čili toto, co napsal Trojckého, se hned stal objektem útoků blogerů pomlčka liberastů neurčené sexuální orientace. Ba co víc, začali si stěžovat u Trojckého představených. Udání dosáhlo svého cíle. Trojcký byl propuštěn. Právě odcházím na dobro z agentury. To rozhodnutí není moje, nebo přesněji ne jenom moje. Jak se tento skandál odzrcadlí na mé další práci, to ještě nevím, řekl samotný Trojcký. Na tuto událost už zmíněný zlomyslný v uvozovkách humanista A.V. Minkin zareagoval následovně. On mohl svůj negativní postoj vyjádřit různou formou. Mohl říct, snažím se od homosexuálů držet stranou. A mohl také říct, nemohu je ani cítit. On však řekl, že by chtěl, aby je zlikvidovala speciální bomba. Okomentoval situaci novinář v interview pro Rádio Svoboda 5. července. Já mám také velmi chladný postoj k homosexuálům a přeji si, aby se na mě nelepili. Ale přát lidem smrt, to je něco docela jiného. A pokud to řekl, znamená to, že tak i uvažuje. Proto byl propuštěn absolutně oprávněně, usoudil Minkin. Svoboda slova znamená, že můžeš říkat všechno s výjimkou toho, co je trestné. Pokud se v Americe vyjádříte o špinavých negrech nebo jednoduše o negrech, tak vás propustí, poznamenal známý novinář. Pokud by Nikolaj Trojcký řekl, kdyby tak byla bomba, která by zlikvidovala všechny Rusy, to by bylo štěstí. Pokud by tento pán začal snít o bombě, která likviduje všechny Rusy, myslím, že nikdo by se nepostavil na jeho ochranu. Řekli by, vyhnat ho s vlčím lístkem a nikdy nepouštět zpátky, ať pucuje záchody, řekl na závěr Alexander Minkin. No, takovéto chování vedení státních médií Ruské federace je možné jen v tom případě, pokud v orgánech státní moci existuje dostatečně rozvětvená síť LGBT podporovatelů a LGBT představitelů. Kdo konkrétně z úředních osob státu rasionského, činitelů médií, vzdělávacího systému, celebrit a tahounů velkého biznesu, služebníků kultů tradičních a netradičních konfesí, patří k LGBT komunitě a kdo k ní nepatří, ale nachází se v její moci nebo na výplatní pásce nebo jednoduše nechápe její úlohu a poslání v globální politice, zůstává otázkou otevřenou. Drtivá většina to jenom jednoduše nechápe.
Současná LGBT síť, nacházející se v orgánech státní moci, médiích, vzdělávacím systému, show businessu, v ostatním biznisu Racionie, mezi služebníky kultů, se však zatím veřejně nelegalizovala, čehož příčinou je negativní postoj širokých lidových mas v Ruské federaci k LGBT komunitě a k její agresi. Ale množství příznaků ve veřejné politice, médiích a vzdělávacím systému mluví o tom, že takováto LGBT síť existuje a že je aktivní. Například pokusy sformovat na základě v uvozovkách humoru lhostejně ironický postoj k LGBT komunitě v televizních zábavných programech, například Naša Raša. Po dobu celého seriálu nebo večerní Urgant, ať vyprávějí a další, to je politika cílené propagandy LGBT chování jako normy v multikulturní společnosti a v perspektivě Moskva 3. dubna. Aktivisté hnutí moskovského gay parádu, gay průvodu a rasijského lidskoprávního LGBT projektu gayrasha.ru přijali rozhodnutí o založení v Ruské federaci politické strany gayů, lesbiček, bisexuálů, transgenderů a jejich heterosexuálních přívrženců. Oznámil to v úterý 3. dubna zakladatel hnutí moskevského gay pochodu Nikolaj Alexejev, informuje portál gayrasha.ru. Podle slov Alexeje dnes prezident Ruské federace podepsal zákon o zjednodušené proceduře registrace politických stran, kterou máme v úmyslu v nejbližší době použít. Nikolaj Alexejev zdůraznil, že my už vedeme konzultace s aktivisty z různých regionů Ruské federace, kteří podpořili ideu a projevili zájem vstoupit do strany a též se zúčastnit ustanovujícího sjezdu, který se do podzimu bude konat v Moskvě. Gay aktivista poznamenal, že v podmínkách, kdy v Ruské federaci ani jedna politická strana náležitě nezastupuje zájmy LGBT komunity, jsme nuceni vstoupit do politiky a hájit svá práva, aby v Ruské federaci nebylo místo pro diskriminaci a nesnášenlivost. Přitom Nikolaj Alexejev podtrhl fakt, že program nové strany se neohraničí jen otázkami dodržování práv gayů, lesbiček, bisexuálů a transgenderů v Ruské federaci. Už jsme spustili proces brainstormingu, počas kterého se objevily ideje, které budou velmi žádané společností RF v případě přijetí příslušných zákonů. Nikolaj Alexejev dospěl k závěru, že představitelé LGBT komunity jsou v Ruské federaci miliony a pokud k nim připočteme i jejich příbuzné a přátelé, tak podporu podobné politické straně může projevit minimálně 10% občanů RF. Do dnešního momentu zatím neplnili úlohu jednotné politické síly, ale v blízké době se to může stát. K dnešnímu dni vyjádřili ochotu připojit se k první v dějinách RF straně sexuálních menšin a jejich heterosexuálních přívrženců obyvatelé Moskvy, Petrohradu, Moskevské oblasti, Leningradské oblasti, Krasnodarského kraje, Sverdlovské oblasti, Novosibirské oblasti, Republiky Baškorstán, Lipecké oblasti, Tulské oblasti, Republiky Komi, Rostovské oblasti, Krasnojarského kraje, Voroněžské oblasti a množství dalších regionů. To však nestačí a LGBT aktivisti hledají možnosti vlézt do jakékoliv provokace, aby
Ve veřejném mínění vládnoucí elity Západu byly zobrazeni jako nevinná oběť extremistických skupin, v uvozovkách homofobů, případně tyranie a politické svévole státní moci, aby tak přispěli svým dílem k vytvoření politicko-ekonomické krize, aby svrhli dnešní režim v Ruské federaci a zaměnili ho istinným, čili jako pravým, liberálním. Noví praví liberální, v uvozovkách demokratický režim, bude muset sejmout právní zákazy z propagování homosexuality a začít státem organizovaný boj za vykořenění homofobie, tak jak se to děje ve všech vyspělých demokratických, to bylo zase v uvozovkách, zemích, s cílem následné manipulace společnosti přes LGBT komunitu. Stránka Gayrussia nebo Gayrussia má slogan Stejná práva bez kompromisů. Avšak analýza ukazuje, že ve skutečnosti boj LGBT komunity se vede ne za stejná práva, ale za elitární status založený na převaze v právech, čemuž se zbylá společnost nebo zbytek společnosti musí podle názoru LGBT komunity a jejich majitelů a pohlavárů podřídit. A pokud si LGBT představitelé a zbytek společnosti myslí, že toto je cílem LGBT agrese, tak se mýlí. Je to jen prostředek k dosažení jiných globálně politických cílů, ve vztahu ke kterým představitelé LGBT komunity nejsou majiteli, ale jen tupým nástrojem k jejich dosažení. A jedním z cílů je zničení instituce rodiny v národních kulturách, jelikož rozbití rodiny je předpokladem ke zotročení a je nástrojem zotročení. Právě na tomto se podílí LGBT komunita, které je cizí jakákoliv národní kultura rodinného života. Sňatek je v LGBT komunitě ohavným falzifikátem rodiny, ačkoliv i způsobem překonání samoty. Kromě toho, jak už bylo poznamenáno výše, LGBT síť je nástrojem řízení společností pomocí protlačení jejich představitelů na příslušné funkce ve vládních institucích a shromažďování a rozšiřování informací určitého tematického spektra přes globální LGBT síť. A beznárodní a globální charakter LGBT komunity při její vlastní slabomyslnosti a elitárních ambicích ji dělá nástrojem k uvedení do života právě politiky internacismu. Možnosti k tomu byly odhaleny v minulosti v uvozovkách sexuální revolucí 60. až 70. let, globální kampaní, jakoby zaměřenou proti farizejství a pokrytectví buržoázní společnosti, která ve skutečnosti měla za cíl rozbití instituce rodiny a prostého lidu a ve střední třídě cestou zničení společenské morálky a povýšení na úroveň sociální normy svrchovanosti instinktů v lidské psychice, to znamená zvířecího typu režimu psychiky. Jejím výsledkem se stala masová nemravnost, na pozadí které LGBT komunita vypadala jen jako druh v uvozovkách sexuální svobody a ne čímsi specifickým či dokonce škodlivým, čím je ve skutečnosti. Pro doplnění všeho, když byla pátá kapitola už sestavená, tak 24.2012 přišlo oznámení. Lídři konzervativního hnutí judaismu v Izraeli dovolili otevřeným gejům a lesbičkám učit se na rabíny. Podle informace novin Haaretz toto rozhodnutí bylo přijato 19. dubna. Na vysokou školu Beit Midrash Schechtera, Institut Schechtera
nebo šeštera, asi snad třechtera, která se zabývá přípravou rabínů konzervativního proudu, se už od budoucího školního roku budou přijímat studenti mezi představiteli LGBT občiny, oznamuje Newsru Izrael. Noviny Haaretz tvrdí, že v průběhu mnoha desetiletí se představitelé konzervativního hnutí judaismu v Izraeli a USA spořili, čili měli spory o tom, zda je možné vysvěcovat za rabíny otevřené geje a lesbičky. Výsledkem této diskuze byly v roce 2006 vydány dvě navzájem si odporující galachická nařízení. Jedno povolující gejům a lesbičkám být rabíny, druhé zakazující. Dvě vysoké školy v USA začaly přijímat ke studiu představitele LGBT občiny, zatímco v Jeruzalémě dali přednost řídit se druhým galachickým nařízením. Noviny Haaretz píší, že ve výsledku rozporů vzniklých v této věci propustili z institutu Šechtera v Jeruzalémě dvě ženy rabínky. V publikaci se říká, že ve čtvrtek 19. dubna bylo v institutu Šechtera vykonáno ještě jedno hlasování ohledně možnosti přípravy rabínů mezi představiteli LGBT občiny. Z 18 rabínů jen jeden hlasoval proti. Takto proběhlo otevřené spojení. Tady je přímo otvorené zrastenie nebo zrastenie, čili takto vlastně otevřeně srostly ideový internacismus, historicky sformovaného judaismu, s internacismem biologicky a psychicky defektní LGBT komunity navzdory přímému odsouzení LGBT komunity ve Starém zákoně, kniha Leviticus, kapitola 20, verš 10 až 22. Protože příjem na studium a absolvování Beit Midrash není podmíněn povinností přestat s LGBT praktikou. Kromě toho, přijetím tohoto rozhodnutí rabinát překroutil ještě jednu kvalifikační normu, která existovala odedávna, aby se jednotlivec mohl stát rabínem, učitelem v překladu, mentorem ostatních judejů, musel nejen získat náležité vzdělání, ale i založit si rodinu. Všechno jsou to ukazatele toho, že vysoce zasvěcení bisexuálové, pomlčka politici, žijí pod tlakem určitých problémů, kterých doufají, že se zbaví cestou rozšíření LGBT komunity. Avšak problémy, které lidstvu přináší politická činnost LGBT komunity a především vysoce zasvěcených bisexuálů, pomlčka politiků, veřejných i zákulisních, jakož i problém vykořenění ideového internacismu, se neřeší cestou odhalení jejich představitelů nebo jejich představitelů a jejich fyzickou likvidací v duchu starozákonní normy předepsané knihou Leviticus. Tyto problémy mohou být vyřešeny jen cestou přechodu k jinému způsobu života civilizace, ve kterém nebude žádná statisticky významnější reprodukce LGBT komunity možná, hlavně na základě biologických předpokladů k jejímu vzniku. A k tomu je nutná především jasná znalost místa a úlohy LGBT komunity, která musí být všeobecně známa celé společnosti i LGBT komunitě, i společnosti biologicky a psychicky normálních v aspektu pohlavního chování lidí. Jen v takovémto případě ti, kterým se poštěstilo připojit LGBT komunitě,
kvůli hříšnosti svých předků nebo své vlastní, včetně nesprávně pochopeného smyslu života, způsobů a prostředků na jeho realizaci, dosáhnou lidského typu režimu psychiky a na jeho základě dokážou získat nepřekroucený smysl života a osvobodit se od moci hříšných mánií nad sebou, což odstraní v uvozovkách problém homofobie, jehož neadekvátní chápání je společnosti vnucováno majiteli a kurátory LGBT komunity přežívající v sebeklamu. Tak vážení přátelé, a teď se ještě vrátíme k jedné poznámce, kterou jsem nechtíc přeskočila, protože je to něco, co jsem nevěděla a možná, že i vás to bude zajímat. Gay Pride to není překlep. Gay Pride je akce nebo gay pochod, jejíž úlohou je demonstrovat existenci LGBT ve společnosti, vyjádřit podporu tolerantního chování se k nim. Kromě toho existuje termín celosvětový Pride pochod, událost organizovaná mezinárodním sdružením Interpride, který pomáhá gayům, lesbičkám, bisexuálům a transgendrům obrátit pozornost mezinárodního společenství na své problémy skrz pochody. Základní význam slova pride v anglickém jazyce je hrdost, pýcha, nadutost nebo předmět hrdosti. Ale kromě toho je termín pride spojen i se světem zvířat. Pride je neveliká, ale stabilní smečka lvů, 6 až 12 jedinců, složená ze samců a několika příbuzných samic s jejich potomstvem, kteří žijí a loví společně. Termín gay pride byl zaveden v roce 1969 jedním z gay aktivistů. Nakonec z toho vznikla dvojsmyslnost. V termínu se kromě toho, co si přáli LGBT aktivisté, zobrazil i hřích pýchy a jeho místo ve fauně. Takto si naběhnout je možné jen při broucích v psychice. Další argument v otázce nebo k otázce, že příslušnost k LGBT plodí brouky v psychice. Tak vážení a milí přátelé, tolik k LGBT komunitě, jejím cílům a také souvislostem s internacismem z díla vnitřního prediktora SSSR vyřešení problémů vzájemných národních vztahů v duchu koncepce společné bezpečnosti. Byla to v této knize kapitola 5 LGBT komunita a internacismus. No a příště v posledním pokračování pro vás vyberu zajímavé informace z těch dvou článků, které jsem objevila a o kterých jsem hovořila na samém počátku tohoto miniseriálu. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji pěkný večer.